prostě stane. Já jsem právě po poušti tam bude legendární velká show. Na začátku. Tak tohle sto je dle mýho názoru největší update, který do Clash Royale za posledních několik let přišel. Já vás všechny srdečně zdravím, moje jméno je Agi a dneska tady máme další video z mobilovky Clash Royale, kterou na tomhle kanále už známe více než, pane bože, 5 let, dámy a pánové. V nedávném videu z Brawl Stars jsem se vůbec netajil tím, že rád za kamerou hraju Clash Royale a hraju ho docela dost. Abych vám byl naprosto upřímný, Clash Royale v současné chvíli asi nejhranější hra, kterou mám na telefonu stáhnout, to... ty jsi z toho všiml to o pop socketu, že jo? Jenom bych vám tady rád v naprostém poklidu a naprosté slušnosti připomenul, že můj merch je stále dostupný, je stále skladem, stále si ho můžete koupit pod tvrdým odkazem v popisku a uděláte mi tím obrovskou radost. Co teda do Clash Royale přidali? Co je tady tak strašně podstatního a revolučního dle mýho názoru v týhle z té kebuli? Co to teda je? Magic item. Možná to víte, možná ne, ale magic itemy už v Clash of Clans fungují pár, možná dá se říct už několik let. Fungují na strašně jednoduchý a zároveň strašně geniální bázi. Je tam prostě pár itemů, jsou tam nějaký pouštny, nějaký knížky a ty vám nějakým způsobem boostují a pomáhají v progresu ve hře. A na podobném principu samozřejmě fungují i magic itemy tady v Clash Royale a jsou naprosto geniální. Pane bože! Podívejte se na to, máme tady teda magic itemy. Tyhle ty karty, tyhle ty itemy se řadí úplně stejně jako postavy do rarit, takže tady máme commonovou wildkartu, máme tady rareovou, epicovou a taky jsou tady dokonce legendární wildkarty. Já už jsem jich pár měl, už jsem je vypoužil, už jsem je prostě rozmístil. Vezmete si tyhle ty wildkarty a můžete je přiřadit úplně k čemukoliv a ke komukoliv chcete. Například, tady mám teďka raskály a chybím jich 55, abych je mohl dát na 11. level. Takže já prostě jenom vezmu ty wildkarty a ty karty, ty raskály, si tam do toho upgradeu takhle jednoduše přiřadím. Je to naprosto geniální, je to naprosto skvělý. A už se vám prostě nemůže stát, že rychle potřebujete něco upgradenout v deku a chybí vám třeba jedna, dvě rarky. Klanu už jste si requestli a prostě potřebujete to teď hned, tak tyhle ty wildkarty vám s ním pomůžou. Zkoušíme taky rarovou wildkartu. Já třeba teďka sbírám Valkyrie, jo. Já už chci hrozně moc je potřebuju dát na 12, protože většina mých rarka je to jako na levelu 11, což je samozřejmě hrozně trapný, hrozně špatný. Takže pojďme přiřadit 68 rare karet tadyhle z Valkyrie, instantně můžu upgradeovat a mám z toho obrovskou radost. A u epiků, komu bych přiřadil, mám tady koukám 35 epiků. Třeba Hunter. Hunter je karta, kterou relativně v poslední době hraju, ale opět mám ji pouze na 11. levelu. Takže teďka jsem tam hodil všechny ty wildkarty, co jsem měl. I přesto, že to neupgradelo, respektive neposunulo ten upgradeovací bar až úplně nakonec, tak se tam prostě mi přičetly ty wildkarty, které jsem v magic itemech teďka měl. A potom, po těch wildkartách, jsou tady další itemy a dámy a pánové, to je teprve něco neskutečného, protože stejně jako tady máme wildkarty, tak jsou tady Book of Cards, to je jakoby Book of Wildcards. A tyhle ty knihy jsou vzácnější a jsou taky strašně drahý, jo, jako pokud byste je chtěli získat nebo koupit z shopu. Ale v moment, kdy vy máte konkrétně tadyhle tu commonovou Book of Cards, tak i kdybych teďka přišel tadyhle do svýho deku k nějaký komonce, řekněme tadyhle na tu Giant Snowballku, tak jak můžete vidět, tak do levelu 13 mi tam chybí 4500 komonek. To je strašně moc. To je fakt jako enormně moc. A když bych já měl tuhle jednu knížku a použil jim tu Giant Snowballku, tak se mi tam ten upgradeovací bar doplní. Nehledě na to, jestli bych těch Giant Snowballek měl 4999 a chyběla by mi jenom jedna ta karta. Nebo jestli by mi chybělo 4999 místo té jedné. Obou v úplně všech případech se prostě ta upgradeovací linea úplně doplní a vás už prostě jenom čeká to upgradeovací tlačítko. A to je úplně všechno. Takže na tomhle principu fungují knihy. Nejdražší a úplně nejvzácnější magic item, který momentálně v celé hře můžete sehnat, je Book of Books. Jeden tenhle ten magic item stojí, tuším, už netuším, zmizelo to z shopu, ale byly tady na to oferky. Hele, úplně ve zkratce, tenhle item je prostě fakt neskutečná raketa. Určitě jste to už z názvu pochopili, v moment, kdy já použiju tuhle tu knihu, budu moct prostě použít úplně na cokoliv, úplně na jakoukoliv raritu a ta rarita se doplní, jo, samozřejmě je tady i Book of Cards, legendární rarity, takže vám to doplní všechny legendárky, je to úplně šílený a za chvilku se to předvedeme. Potom je tady taky Magic Coin, což je magic item, který mám pocit, že si dneska vybereme a vyzkoušíme taky. A tenhle ten Magic Coin vám vlastně zdarma upgradene postavu, kterou si vyberete. Tudíž jasně, vy to můžete použít při upgradeu postavy z 8. na 9. level, kdy za to zaplatíte snad 2000 coinů nebo 4000 coinů. Ale tu Magic Coinu taky můžete použít k upgradeu postavy z 12. na 13. level, což je 100 000 coinů.
To je prostě 100 zatracených táců. Zase, enormní částka a je to úžasná věc. A poslední, taky zajímavý magic item, který já jsem osobně ještě nevyužil, ale v dnešní videu jsem se na ní samozřejmě počkal, je čestký, což úplně ve zkratce, instantně vám to odemkne čestku, nemusíte na nic čekat. Pojďme si to teda všechno zkusit. Já si nejprve přiřadím tadyhle ty wildcardy, protože jsem si jistý, že tady je něco, co budu chtít hodit vejš. Necháme to teda v tuhle tu chvíli ještě být. Máme tady ale ještě 129 rarových wildcard, takže ty rozhodně přiřadit chci. A ty přiřazuju Royal Hogum, protože je mám velice nízko a musím je dohnat, dát teďka v tuhle tu chvíli půjdou teprve na 11, jo, už tam měli být dávno taky. Mám tady teda připravenou lineu čestek, máme tady silver čestku, gold čestku, další silver čestku, magical čestku, jo, už to nejsou tak special čestky v mých očích, jako bývaly dřív, ale vůbec to nevadí. Máme tady totiž ty čestky, takže si to pojďme otevřít. Krásná animace, 16 karet jsem dostal a fireballky. K tomu použijeme to i tadyhle, protože já těch klíčků mám samozřejmě hodně, takže s tím nemusím vůbec šetřit. Ta gold čestka nebyla žádným způsobem zajímavá, silver čestka určitě taky nebude, taky nebyla. A v poslední řadě tady máme teda magical čestku, kterou otvírám právě teď. Tam bude legendární wildcarta, protože je to úplně na začátku a protože to bliká. Jsem s tím naprosto jistý. Dámy a pánové, legendární wildcarta je tady. Překladu, to znamená jakákoliv legenda. Tady máš legendu, vyber si, dej si na co chceš. Děkuju. 16 Royal Rekrutů, Firecracker, Earthquake, Bomber, Royal Hogové a 9 Electro Giantů. Dostat legendu s tím, že ať si vyberu, na co ji použiju, je za mě mnohem lepší, než dostat třeba Lava Houndu, jo, se kterou jsem půl roku nehrál. Pojďme se podívat tadyhle do pás Royalu, kde jsem docela dost drál, koukám, že tady máme nějaký věci na vyzvednutí, takže vyzvedeme wildcardy, otevřeme tadyhle ty čestky, asi to nebudu nějak zdlouhavě komentovat. Epic tady token, ten si ho komentuju, na ten jsem se těšil, ten mi chyběl. Nějaký další wildcardy a čestka pod ní. Emote, který je velice hezký, ten je opravdu velice hezký, ten si ukážeme, pokud nezapomenu. Další klikačky, 10 000 coinů, nějaký klíč, nějaká čestka, hop, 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 a tohle to už nebylo tolik zajímavý. Ale na 30. týru tohle z toho Pass Royalu se nachází ten Magic Coin, což je, já se nebudu opakovat, je to úžasný, na ten se těším, protože tím Magic Coinem si ušetřím 100 000 coinů za upgrade na nějakou max postavu. Tadyhle se teda ten emote, jo, to jsem vám chtěl ukázat, doufám, že se vám líbí, mně se líbí moc. A teďka, ten největší hype, ta největší akce, nejvzácnější magic item, který se ve hře nachází s naprosto nevyčíslitelnou hodnotou, ok, převáděl jsem si to, stalo by vás to asi 500 korun českých a to ještě v dobrý oferce, jo, abyste si koupili tadyhle ten jeden item, Book of Books. Ale to, co to dokáže, já tady mám jednu legendu, na kterou tu využiju, na kterou se hrozně těším, několik dní jsem se tady šetřil. A tou legendou je, dámy a pánové, Mega Knight, protože jak můžete vidět, mám ho čerstvě na 12, stejně jako téměř všechny ostatní legendy a mám na něm 0 z 20 těch legend, těch upgradeů, tudíž já si teďka vyberu Mega Knighta a čumte, co se s tím stane, já jsem právě po použití téhle knihy obdržel od Supercellu, díky tomuhle updateu, díky tomuhle itemu, 20 legend, víte jak dlouho a jak složitý je získat 20 legend, já vám to nemusím vysvětlovat, určitě jste už Clash Royale hráli. Je to úplně úmorný, je to úplně příšerný a oni mi to tady právě dali jako, na, upgradeni si to. Kámo, já to miluju. Mega Knight je oficiálně první legendárka v mojí sbírce, která jde na maximální level, jelikož mám 150 000 coinů, tak nebudu otálet a upgradenu ho na tomhle deku, na trojce, to je totiž můj nejoblíbenější Mega Knight deck. V současné chvíli, samozřejmě v příštím videu to může být úplně jinak. A vezmeme teda 100 000 coinů a upgradeneme Mega Knighta na ten maximální level. Area damage naskočila jako prase, jump damage taky, spawn damage, damage per second a hlavně ty hitpointy. Dalších 429 hitpointů do foroty, to se hodí úplně vždycky. Mega Knight je na maxu, první legenda je na maxu, mám z toho. Extrémní radost, jo. Tohle je, dámy a pánové, z dnešního videa z Clash Royale všechno. Já jsem si naprosto jistý, že jste se bavili stejně tak dobře jako já. Pokud byste chtěli víc videí z Clash Royale, tak tam rozhodně střelte like. Jakože myslím to naprosto vážně. Jestli chcete další videa z Clash Royale v takovémhle hypu, takovýhle skvělý bombový novinky, události, tak tam rozhodně teď střelte alespoň 5000 lajků. Když pod tímhle videem bude 5000 lajků, dočkáte se dalšího dílu, další epizody. Ode mě to teda všechno. Moc krát vám děkuju za zhlédnutí. Díky, že jste tady byli se mnou. Mějte se. Teď jsem to rozbil. Mějte se krásně, mrkněte se na můj merch, sledujte mě na Instagramu a já se s váma loučím. Ještě tady dole teďka běží ten Instagram, takže to musím nechat. Čau, ahoj!